Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme opět po nějaký další době, zase obyčko, dneska je to Wednesday obyč. Je to teďka úplně v podstatě jakoby nový a vypadá to celkem propracovaně, takže já bych se strašně na to chtěla kouknout, takže proto to teďka točíme, chápeme se, tak doufám, že se vám to bude taky líbit. Hned tady na začátku, tak si můžete dát samozřejmě věc na svoje rameno pravý. Ok, to si dávat já teda nebudu a máme tady naší ředitelku z toho seriálu, budiš. Myslím si, že o seriálu už asi mluvit jako obecně nemusíme. Maki. Já jsem se dotkla jenom toho kamene. Dobře. Jinak ještě by... Co to bylo? Dobře. Chce vyskočit a nejde to. Já chci ještě říct, že tady budeš mít postavičky a na ty vždycky můžeš kliknout a každá ta postava ty vždycky třeba něco řekne. Ok, tak to mě absolutně nezajímá, ale jdeme dál. Jasný, ona se teďka tady představuje, jasný, já si to užím, ok. Nebudu se už něčeho dotýkat, jdeme po bílejch stopách, který ty vogo to má, jak kdyby byl, já nevím, 4-metrový týpek, který čumte, jo, tak je to prostě daleko od sebe. No, nebudem to. A my jdeme teda vlastně do té školy. Dobrý. Jo. Uvidíme jako, teda, no. Zatím to fakt vypadá fakt pěkně, jenom chci říct, jakože fakt jako... Vypadá to moc... Poška. Hezky, strašidelný by to nemělo být, takže tím líp, aspoň si to můžeme jako obecně, tohle je moc hezký, a než ne, tohleto jakoby ten erb, tak mi dost připomíná mi to klidně i Harry Potter, abych klidně jako jo, pravda. Jako je pravda, že se s někam portnul. Ne, ty jsi umřel. Právě jsem si, jak to říct, sjela celý ksicht, takže bych ho měla celý rudej. A tady je věc, celý rudej a poškrábaný. Což určitě bych jako nechtěla. Myslím si, že asi nikdo. Nevím, zda se vám to někdy povedlo, ale já myslím, že určitě každému párkrát, pokud jste někdy zkoušeli brusle, klasicky jako inliney, jako kolečkový, tak si myslím, že jste hodili pěknou držku, kdy jste měli sjetej celý ksicht. No nic, jdeme dál. Počkat, můžeme se podívat i tady. Jo, nemůžeme se. Nejde to, bohužel. Chtěl, taky jsem to chtěl pochcat, že bych tam zašel a bohužel. Ne, ono to spíš jako vypadalo, kdyby tam byl jako třeba secret nebo něco takového, což bohužel... No, jasně. Není. Právě no. Je to škoda. No a právě teďka se dostáváme teda do toho areálu školy, respektive do toho tam, kde se všechno jako děje. Celkem málo stolů, ale dobrý. Tady se dá teda... Xavier. Jo. Tady se dá teda ten laser trošku ochcat a... Jako celkem jo, no. Celkem dost jako, ale my se jdem portnout teda dovnitř té budovy a máme tady samozřejmě tematiku černobílou. Jinak teďko já jsem klikl na tu Wednesday, co byla venku, a ona mi řekla, že prej ztratila nějaký náhrdelník, tak jestli pomůžem ho najít. Dobře, tak dokonce tam je nějaký teda fakt story, který musíte koukat. Sorry. Ale já si myslím, že už dávno víte, že já většinu věcí jako nečtu. Neže by mi to hodilo, no. Ale nevadí. My jdeme ale tamhle pro nějaký klíč a tady máme, počkat, ledovou plochu. A jdeme pro klíč. Opřímně nevím, kam dáme ten klíč pak. Do kapsy. Ty vogo, tak neže ne, tady tyhle sloupy jsou takový jako dost ofiderní, u kterých bych se jako v celku bála. Dobrý, tak. Mám klíč, co teď? Dobře, máme teda řekla, great, let's go, mi řekla. To je fakt super, jako, ale kam jako let's go, tu máš fakt jít zpátky? Ty vogo, já nevím asi jo. Ne, je tam napsáno, že wrong way, tady tudy maky nemáme jít, počkej. To, use key. Aha, nahoře máš kliknout, use key, na to klikni. Dobrý, tak to by mě asi jako v životě ne... no, upřímně nenapadlo. Máme tady už krásnou init, boží. Ale tyhle ty outfity teda jsou moc hezký, ale trošku se divím, že tomu udělali jako krátký sukínky a vypadá to, jak kdyby to byly štěkny, ale dobrý, jdeme dál. Jinak init se prej diví, že proč jsme tak malí? Vždyť jsme všichni malí. No jasně, ale jako diví se tomu, že jako proč jako jsme tak malí oproti tomu, jak je to tady jako obří, víš? Jo, počkej, toho jsem si nevšimla, to bude možná. Vidíš, jak je to obří, že to tady bys v podstatě měla být tak 3x, 4x větší, že jo, minimálně. To je pravda, ale zase bychom nemohli tady skákat po těch malých medvídkách. To je ono. Ne. Ty jen tak, Maki. Počkej, tady to klouže, Jo, prej, že walk backwards or jump mi to tady píše. Ok, dobrý, to jsme zvládli, Vendo, pojď. Ne! Dobře, tak ještě jednou. Vendo, umřel. Zabilo mě kakao.
kakao. To jo. Jsem vlastně teďka naposledy jsem o tom mluvila v Mel Tycoonu a celkem dost lidí tam napsalo pozitivní věc, to, že taky nemáte rádi kakao nebo teplý mlíko, což mě potěšilo. A pak jsem tady já, co ne, že pije kakao, ale žere jenom to samotný kakao, třeba to granko. Co? To je taky divný. Jako fakt já to úplně miluju, já vím, že když jsem ještě bydlel u rodičů, tak já jsem si vždycky granko nasypal do mističky a celý jsem to vyžíral. To je nechutný, je dobrý, víc nepotřebujem vidět ten vendor. Možná to udělám ještě po videjku. Sorry lidi za ty pazvuky, ale prostě mě hold mi prostě pomáhají, jo, jednoduše. Učíme se abecedu smaky. A, E, I, O, U, co? A spíš samohlásky. No, právě. Ty jsou velmi důležité, bych řekla. Počkat. Jump down. Máme skočit dolů, prej. To je cool? Mně to moc teda nefungovalo. Až teď. Pidi ručička, jako ona je úplně extra pidi. A tak tohle je dobrý. Tak tohle musí se nechat, že vymysleli velmi dobře, to se mi hodně líbí. Jo, vlastně to je tady jejich pokoj, až teďka jsem si toho všimla. Ježišmaky, vážně, až teď, to je to, i já jsem to poznal a to jsem na to nekoukal. Já jsem nekoukala na ten pokoj, upřímně. Já jsem prostě šla dál. Dobře. Já kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych normálně řekl, najdi Vendu v té peřině. Jusky, ano. Dobře, tak teďka jsme se už zvětšili. To je cool. Teď si můžeme dát hezkou fotku, Maki. Máš pokojíčku. Takže jdeme dál. Zase tady máme teda klíč. Jusky, nám se to otevřelo. Neměly by tady být dveře? Tady by měly být dveře. Teď na to teďko čtu. Ona tady teda říká, že máme právě najít klíč. Když dám Jusky, ano, tak se dostaneme teda sem někam. No ale nemáš tam dveře. Jo, takhle, no to je divný, jo. Mu chyběj, tam asi na ně týpek zapomněl, nebo týpka, spíš týpek. Všimněte si, že většinu her v Robloxu tak dělají chlapy? Jako jo, no, možná, že mají prostě asi, já nevím, že je víc baví to programování? Jo, to určitě, ale jakože, nevím, jako určitě, jo, co si bude, mě by to taky nebavilo, ale třeba se najde nějaká dívka, jo, nebo takhle, ale že prostě má třeba takový jako chlapský jméno, třeba zní to divně, ale je pravda, že většinu věcí chlapy umějí líp. Dobře, tak, kudy půjdeš? Kudy jsi? Dobře, a teď kteř běž ty, Maki. Nejde. Ale no tak, musí ti to prozradit, že jo? Jo, to je právě dobrý, počkej, tady něco bylo, nech toho. Tady, pozor, hop, dobrý. Ne. Ty vogo, je blbý, že nemůžete sebou procházet. To jo, a to... že to neměl třeba každý sám, že jo, viď? Taky pravda. Taky pravda, že většinou tohle tak většinou každý má sám, ale nevadí, zvládli jsme to, jdeme dál teda. Tím pádem nečekej, já si počkám až na ten druhej vozejk, kdy tam sice budu sniky, ale nevadí, aspoň tam budeme dvě a ne tři. No jasně, jinak tady je rada, že máš skočit do prostředka, kurňa, tak nic. Tak, dobrý, já tam jsem. Vždyť v pohodě, užij si to. Tak, dobrý. Teďko čekám na vás, jak to dopadne, no. Tak, Maki jede. Dobrý, Nikita si pochopila, že tady bude asi lepší, když budeme každý sám zase na tloset spa. Já nevím, jestli jsem zase ukazuju, že já jsem před tebou, tak sorry, no. Ano, ale předtím ne, první jsem A víte co, já se nebudu hádat s Vendou o tomhletom, protože já vždycky mám důkaz a on ne. Maki, vem si svítilnu. A k čemu tě, když je tady světlo? Třeba nebude. Myslíš? Já si myslím, že bude. Si vem, tady máš jak lokaci, že tam možná bude tma? Já nevím. Tak máme si tady vybrat, jaký dveře to jsou. No asi jo. Dobrý. Jo, tak počkej, tak Niki nám to ukáže. Dobře, půjdem tudy. A teďko tady tudy, jasně. A já vám tady, jo přesně. Tak a chvíličku půjde, Niki. Já jsem to předtím ukazovala, takže... Takže tady tudy, dobře, tak jenom doleva. A je to hotový. Kdybyste mě neměli volat, tak nic. Tady je taky baterka, k čemu sakra potřebujete baterku? Ha, poslední stage, Maki, jo? Pozor na to, poslední stage. Aha, tak nemůžete plavat, ok. Tak musíme dolů! Ty musíš plavat dolů, tady jsou piraně! Jo, tady něco je dole. Nic nedělá. Šmato! Jo, tak dělá. To fakt? Zabije tě? Jo. Já nevím, kudy máš jít teda. Čekala jsem teda, že nic nebude dělat, ale oni hold jako fakt zabíjejí. já bych šla za světlem. Já bych šel tudy, protože tady máš děuru obří, víš, a tam ne. A jdu ještě, tady to je hluboký. A tady dolů, tyjo, hodně dolů.
Právě, že takový jako velký... Zasni to světlo, jaká je tady tma. Vypnul jsem to. Aha, tak ona to má ještě neky, nevadí. Aha, tady je světlo. Oh, ale to je ten náhrdelník, který ona hledá, Wednesday. Teleporting to winner. To bylo jenom takhle? 40 stagí bylo. Aha, tak to mi ani jako absolutně jako nepřišlo, jako že jako přišlo mi to v celku krátký, ale má to celkem dobrý čas, což je divný, ale jo, to, za mě... Mně se to teda fakt líbilo. Za mě dobrý, budete to mít určitě v popisku videa, takže doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.